Dvě budete chtít příští týden, sobotu, 14.30, telefonice na Hané. Máte tu sedíce. A jak startováno, sedíce, jak jsem vzdal nováček, to jsem dal kratom do města. První závod se jim nepovedl dokončit, tak zatím to upadá dobře. Kdyby to mohlo být nějaký předníka. Tak hodně, bohužel si to zopakuje.